Zdravím vás tady Fartaj, vítám vás u tého slavného třetího podvečerného fanoušku. Už se tady střílí, takže teď budu rychle umírat. Jdeme na to, Crazy Stream Multiplayer Beta, nejsem tu sám, je tu se mnou i Mr. Lelek. Dobrý den. Který, až to stáhne, tak se snad možná připojí. Možná jo. Ale jako už je tu 16 lidí, takže jako bohužel no. Jo, počkat, to je Hunter, ty vole, omega. Hunter, ten na to se tak oběším. Ne, a já se teď dívám. Jsi voják aspoň. Cože? Jsi voják, jo. Já si říkám, ty vole, já tady mám nějaký survival bonus, co se děje. On je to Hunter. Pojď to. On je to Hunter, no tak uvidíme, jak to půjde. Ray dude. A při nejhorším to nebudu natáčet, ne. Trošku mi to laguje. Ale já smrk. Ale na. On celou dobu na mě čeká, omega. Ne, tak ne. Ale tam byl někdo přede mnou ještě. Trošku se mi to laguje, nechápu proč. Tak ono je to jedno. Já mám nějakých 60 fps při natáčení, mám to na medium detaily, tak... Půjde. Jediný, co mě na Crysis čtve, je to, že se mi z toho dělá strašně šoufl. Všechno takový, všechny takový ty pohyby a takhle. Nic nevydrží. Máš pravdu, no. Už při betě Crysis 2 se mi dělal šoufl. Kde je někdo? Tady někdo byl? Haha. Jinak abych trochu osvětlil ten mod. Jsou dva... Aha, bude středenou zmizel. Jsou dva týmy. Ale ne. Jsou dva týmy, dva lovci versus všichni ti čtyři vojáci. A v podstatě úkolem lovců je zabít všechny ty vojáky. A mě někdo spamuje na Steamu, což mě docela rozčiluje. Myslím, že 14 to natíme, těch vojáků. Jo. No ale oni jakože potom se stávají hunterama. Kdykoliv je vlastně hunter, který zabije taky a pomáhají. Cože? No proto. Ty vole, já ho nemůžu trefit, já jsou levej. Cože? Já jsem zoufalec. Ale jsem ku podivu první, člověče. Což mě trochu děsí. Ty se tam nesmějí, vej. Se mi tlemíš, mně je to jasný. Ne, vůbec ne. A to je určitě ty jsi mě spamoval na tom Steamu, mně je to jasný. Ne, ale můžu začít dosvědčit. My ho neza... On to přežije. Ne. Žmada, nespamujte mě na tom Steamu. Tak ne, no. No až víš, to člověk nevidí, že jo? No právě. Když to slyšíš takový to píp, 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 píp. Než to člověk večeří. No je to možný. Či 17 vteřin, juuu. Je docela vtipný, všichni běží za mnou. fire, natoč mě rychle, fire. Co tě mám natočit? Nic tam, ty lidi, co za tebou běží, tak to natoč mě. Jo, chci být na YouTube, chci být slavnej. Rychle. Busty, bitch. Kde je Hunter? Ale... Já dostal? Jo, to byl někdo jiný, aha. To trefí mě přímo do hlavy, no to je hezký teda. Jo, ještě se to bude instalovat, Já mě to hodil při instalaci error, takže se na to psychicky připrav. Ok, připravuj se. Cože?
Já se netrefím, já jsem zoufalec. Furt jsi první? Ne, jsem myslím druhý, třetí. Čeče, hrál jsem to už na Xboxu. Aha. Krom toho, že se mi to stahovalo asi 6 hodin, těch 1,48 giga, což bylo úplně skvělý. Nehledě na to, že já jsem odcházel, ne, říkal jsem si OK, 55%, vrátím se, měl jsem 40. Říkám, dobrý. Ale smutný na tom je, že když jsem to hrál na Xboxu poprvé, tak jsem měl lepší score, než když jsem hrál všechny ty verze na PC. To jsem si říkal, Kde značuješ, abych si začal stavovat na Xbox, jo? Tak je to dlouhý. Jo. Okay. Nebo ani ne dlouhý, ale spíš jako... Dlouho strašně to dlouho trvalo. Hunters. Je možno hrát, ok, tak jdeme hrát. Tak se napoj. Já si musím prvně přidat do přátel, ne? Jo no. A já ti to akceptnu, že teda dohrajem. Tak pojď, já to myslím, že... Mám dosáhnout i na PlayStation. No tak jestli to chci hrát i na PS-ku, jako já PS-ku nemám, takže... A jo, on stojí před náma. Aha. Ah, můj bože. Možná si nezahrájou. Proč ne? Jako vydrž? Jo, nezahrájou. Co je? Já nemám DirectX 11. Ty mi říkej mi, že máš XPčka ještě. Ne, já mám ale blue grafárnu, já mám desítky jenom na grafárně. To tam nejde přinastavit. Ne, you need DirectX 11 cable GPU to play Crysis 3 multiplayer open beta. Tak to nasere docela. Takže fuck off. Takže fajne, co říkáš naš... Na Xboxovou. Ne, myslím GTX 680 grafárnu. Já myslím, že dobrý asi. Jo, tak za týden. Za týden se zahraju. Aha. Čistě nikde je a... Je to tady buší, úplně zoufale. No, dobrý, tak jsem si zahral. Tak si počkej na Xbox. Ha? Si počkej na Xbox. Počkám na Xbox, nebo si teďka zahraju battle. Já to půjdu nainstalovat, ne, já to musím nastavit. Nejde. Nebo ne, počkej na Xbox. Spíš jako... Si to zahraj na Xboxu. On jako v tom krom grafiky asi nebude rozdíl. Já vím, jak než to zase stáhnu na tom Xboxu, tak to takhle pár hodin potrvá. No to je pravda. No. Já to začnu stahovat prostě. Možná si dám NL-ko. A vás tady na podvečeru doufám, že nebudu rušit. Jenom... Vlastně ne, to tam se tam... Je tam nějaký chat? Je tam chat. Tak kdyby tě mi dost pomohl, kdy je lelek. Když jsem ti to krásně takhle sdílel všude, tak mu napiš, že nemůžu hrát. Okej. Okay. Už tady probíhalo nějaký kikování. Ale předpokládám, že to byl asi někdo, jako kdo se připojil. Hele, hurá, plný server. No shit, on je za mnou. Velkou je za mnou. Ne, dobře. Zase klid. Dobře. No já jsem nezase. Ježišmarja, return to the battle area. Fuh. Když mi nějaká hra bude sekat potom s tou grafárnou, tak budu naštvaný. No tak určitě se ti bude sekat, že jo. Třeba Battlefield 4. Ne. Víš, ani žádná nová grafická karta není, ne? Ještě 80 je poslední. What the? Aaaa, oni mi zabili. Prostě koupil jenom tu 2 gigovou. 4 gigová se mi zdála zbytečná. Tak co, to využiješ do budoucna, ne? Byl jsem čtvrtý, celkově. No tak 4000 se mě nechce odplatit. Víc. Už je taky to hodně. No ok, tak tady to mám puštěný. Ale je nás tu 13 lidí, člověč. A... Asi tak, no, bohužel. To je špatný teraz. Bohužel, chtěl jsem Fajra zabít, ale tak třeba někdy platit lidi. Že ty bys mě nezabil, ani kdybys chtěl. Bych ti to já musel dovolit. Ne, vůbec na druhým podvečeru fanoušku s Battlefieldem jsem tě vůbec nedával. No nedával no, to máš pravdu. Furt jsem měl lelek, ty vole, vůbec nevěděl. Myslím tě, ale... Kdo jsi mě přidával? Museum Crash Site, jo, dobře no. Tak dobře. Ale je nás tu 13, člověče, no.
Tak se mějte hezky. Jde si podvečer fanoušků. Jo, skvěle jsem si zahrál s Fajerem, že? Skvěle jsem se s ním zahrál. Teď jsem musel schválně tady před váma ve videu říct, že mi to nejde, protože jsem ho tak strašně dával, že už ho to nebavilo se mnou. A řekl mě, že mám říct, že nemám DirectX 11. Přesně tak. Takže to ono, takže si s váma nezahraju, no. Ale tak. Uvidíme, uvidíme. Tak na Xboxu, na Xboxu. Na Xboxu s Fajerem určitě budou třeba hrát. I když tam se mě to nebude chtít zase stříhat, to je úplně na nic. Ale za týden bych měl mít tu rafárnu Fajere. Jestli to do té doby ještě bude, ale ta beta. Ne, nebude, to je jenom týden. Ne, vlastně ne, 14 týdny. Vlastně, ale to je fakt nějaký dobrý. To se nebude. Uvidím. Já nevím, jak já to tady ještě musím domluvit, jestli to budu vůbec mít nebo ne, ale... Double kill. Takže já teďka půjdu asi zkoušet ty DX story a vás teď nechám půjdu hrát. Jo, on je to tady ten boss, jo, teď se na to dívám. Aha. Fajru mě si nějak neposlouchá. Tak já tě poslouchám. Ne, já vím, tak... Říkáš, teď budeš testovat DX story. Co? Říkám, že teď budeš testovat DX story. No, já nemám co testovat, třeba, mě všechno zkusil nastavit prostě. A to vypadá, jak kdyby to prostě mal FPS jak tam, ale kdyby měla nastavit těch 30. To bylo jako video. No, asistence. A to je divný člověk, že se ti to tak laguje. Počkej, jako to když vyrenderuješ, nebo když? Ne, právě samotný video, že jo. Jakože v Sony Vegas, když to takhle. Počkej, když to tam vložíš, nebo když to už vyleze ven, jako ready na YouTube? Ne, ještě když to vložím. No tak jako to nic nemusí znamenat. No to musím, tak to nahledu okýnku, víš co? No ale to jako nic neznamená, třeba to nestíhá DX, třeba to nestíhá Vegas zrenderovat. Pro přehrání. To si nemyslím, tak. Vlastně ne, už jo, já jsem koušel renderovat asi 10 sekundový záběr, to má. Tak se to. Víš, jak to nic neznamená. Ale znamená. Ale velkou, mě se seká většina těch videí, co natáčím ve Vegasu, jako neřeším to. Ne. To myslím vážně, ale. Ani ne. Já to nějak prostě poštilu ještě, prostě tady hodím víc FPS, jak bude se mi to sekat, ale prostě za týden nová grafárna a fuck out. Okej, no. Víď. Třeba, možná. Pokud se ženu prachy. Všimná, já tady v tom Crysisu fakt neumím střílet. Já neumím. To je prostě nic takový, ne? Ne. To bude něco jako The Sims, ne? Co? Crysis, to je od EA, to znamená, že to bude něco Sims, ne? Ne, to bude něco jako WWE, víš. A počkej, to nebylo od EA. To nevadí. Nedávej nám tady bulíky do hlavy. To nevadí. Tak. Tak se mějte lidi. Ty vole, já jsem zofalej. Pěkný večer. No, děkujeme, Lelku. Karec. Aloha, doufám, že mi teď nezhodíš hru. Jo, určitě ne, nezhodím, v pohodě. Ale mohl bych sem někoho přizvat nenápadně do hovoru. O, no tak. Mějte se, karec. Do hajzlu. Dobrý už. Jsi mi Fred rozhodil z hru, já jsem to tušil. Já to věděl. Vidíte, já jsem prostě levej, já se neumím trefovat v tom Crysis, mě to prostě nejde. Vidíte se, kolik toho dostal, frajer. Neumím. A tohle měl být jasně můj kill, že jo. Ale má už ten jiný samopal. A já jsem prostě levej. For the streak, no tak když mě blíkala hra, jsem jako moc nemohl udělat, tak je jasný, že mám trošku víc smrtí teď. Kurňa. To je no, hlavně že jedem. Kolik toho chceš jako asistence, dobrý. Fall back.
Aha, Kemper. No, Deathstreak, no, cool. Tam myš, jak se teď dívám. No, aspoň jsem mu tam měl v tu chvíli. Nevadí. Ne, proba stop s tím spamem. Měl by takový ten kill, víte co, takový ten s tou kudlou. Já tam fakt mám tu myš, no snad se to spraví, až skončí hra. Je nová. Předpokládám, mělo by. Jese, neumím, ještě ne. Úplně suverénně, bez šance jsem. No a to, co jsem říkal předtím, je to, že nevím proč, ale prostě z Crysis 2 dema. Z té bety, teda z plné hry ze singlu ani tak ne, ale prostě z beta verze, ať už Crysis 2 nebo jednič, nebo trojky, se mi dělá šoufo. Tím samozřejmě... Tím samozřejmě nemyslím to jako, že ta hra je úplně špatná a zoufalá, chce se mi z ní zvracet, to samozřejmě ne. Dobrý no. Ještě bych rád přihodil zbraní, kdyby to šlo aspoň. Ale to, že prostě jak je ta nízká fou a takhle, jak jsou tady všechny ty rozmazání a tak, tak prostě jsem z toho dělal blbě. Hurá, mám kill, ty jo. Potlesk. Tohle bude hodně špatný. A na Xboxu to bude ještě horší. Tohle bude. No já, ono se mění zbraně takhle. Die bitches die, jo. To zní zajímavě, to znělo zajímavě. Demence. Broken Street, jo, to tam teda do toho řekl, tady těch Broken Street trochu víc. Mohl by smířit. Demence. Moje ale. Asistence, tak aspoň něco. Já se neumím trefovat. Shit, jo dobrý. Horší. Já už neměl moc života, tak aspoň něco. Jsou nějaké pozitiva. Samozřejmě zkusím veškerou... veškerý ty možnosti, co to tady má. A jo, já myslím, že jsem ho sejmul. To je jakože sniper, close quarters, nebo co to tady je. Mám pocit. Mohl by si Jirko trefit? Nemohl. Já se netrefím kulometem, tak to už je hodně špatný. To je na od instalaci. Opo. Já mám v hlubě chleba, sakra. To jsem myslel vážně, ale. Dívejte se. Suverénně běží proti mně. Já nemám šanci ho sejmout.
jak jsem levě ještě se zabil pánem. That's it, bitch. Mission failed. Nekecej. If you given 10% more, you could have clinched that. Čtyřicet ku sedmi, jo. Respekt. Dobrý granát. No ano, granáty to jsou moje. Ok, já jdu vypnout ten Skype.